Hlučné chlazení monitorů Dell Alienware AV2725Q. Pokud máte zobrazenou takovouhle světlou plochu, tak po 5, 10, 15 minutách se rozezní vnitřní ventilátor, který je dost hlučný. Nechápu, jak to jako vymysleli, ale asi nějak takhle snad to půjde slyšet. Když jsem to zkoušel natáčet mobilem, tak to úspěšně vyfiltroval ten zvuk, takže snad teďka půjde slyšet to vrčení. Jo, ono i v menu je vlastně funkce, kde si můžete udělat test toho chlazení. Tady je fan test a zapnu tu 2 a na 2 to půjde naplno. Slyšíte to? OK, takhle hlasitý v normálních podmínkách není, když mám v místnosti 23 stupňů, ale umí se až takhle rozparádit. Šílenost. Teďka to zkusím vypnout. Tak, teďka se to vyplo. Ale určitě se to za chvíli zapne, protože furt mám tu světlou plochu. Problém je v tom, že jak se jednou už ten ventilátor spustí, tak mu strašně dlouho trvá, než se vypne. Můžete si dát nějakou temnou plochu zase potom, ale on furt jede, třeba půl hodinky, možná i hodinu, nevím. Já jsem to tak dlouho nevydržel, vždycky udělám to, že ten monitor vypnu, pak znovu zapnu a on ten ventilátor po zapnutí hnedka nespouští, takže takhle se zbavím toho kraválu. Takže za mě nic moc, no, tenhle monitor. Takový hlučný kousek. A vůbec v recenzích jsem nenarazil, že by to lidi zmiňovali, že je nějaký hlučný. Zvláštní. Takhle, v jedné recenzi jsem to našel, takže není to jako nejspíše vada toho ventilátoru nebo toho monitoru. Je to vlastnost, že je to takhle hlučné, šílené.